Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek, alias Mr. Invecto a tady je to další slíbené video. Jsem vlastně v samotném srdci Českého ráje, je to muzeum Českého ráje. Před chvílí, jak jste viděli to video, které jsem točil ve firmě Granát Turnov, tak tam byly české granáty a piropy. Tady v muzeu je expozice Českého ráje, co se týká kamenů a chátu a podobně. Jaspisy, karneoly. Mně osobně se líbí jaspisy a acháty kvůli jejich kresbě. Vypadá to hodně zajímavě a můžu z toho dělat i své obrazy na projekt Invecto. Projekt Invecto, ženská krása, brušené drahokamy. Až budete mít někdy cestu do Turnova, určitě se sem zastavte. Pod tímhle videem uvidíte i odkaz na stránky Městského informačního centra. Lidi, tak se tím mějte a čus.